Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Dnes budu dělat loupáky. Takže hned jdeme na to. Já když jsem byla nakoupit, tak jsem je tam viděla, dostala jsem na ně chuť, tak proč si je neupéct. Takže budu zadělávat v pekárně. To znamená, že si tam dám do nádoby 300 ml vody, lžičku cukru, takhle trochu promíchám a rozdrobím tam půl kostičky droždí. No a nechám zase vzejít kvásek. Tak a teď tam přidáme všechno, co tam patří. Do pekárny se dává nejdřív to tekuté, pak se tam dá ta mouka, cukr. Takže nejdřív tam dám, mám tady 100 ml oleje. Jedno vejce. Trochu soli. A navážila jsem si 600 gramů hladké mouky a 100 gramů cukru. Já se radši vždycky podívám, abych vám tady zase nekázala nějaký bludy. Takže takhle. Ještě to tam vytřu. A dám to zadělat do pekárny. Měla jsem tam takovou připomínku na pekárnu, že ty paní to těsto překynulo, teklo jí to okolo. Takže bych chtěla říct, že já to dělám tak, když vidím, že to těsto už se začíná dotýkat okýnka, tak to prostě vypnu. Už je to vykynutý, už to tam nenechávám, jak je dlouhý ten program. Tak, takže teď to ještě zkontroluju. 300 ml vody, 100 ml oleje, 100 gramů cukru, trocha soli, jedno vejce, 600 gramů hladké mouky, půlka droždí. Tak, to máme všechno, teď to dám do té pekárny. Zapnuji na program těsto. A pak, až se to začne dotýkat toho kinka, tak to prostě a jednoduše vypnu a budu pokračovat. Tak, těsto mi krásně vykynulo. Takže teď si to rozdělím na dva díly. Možná jsem si to měla trochu podsypat, asi to udělám. Teď si to rozválím. Tohle to si budu muset taky podsypat trochu. A teď si z toho musím udělat takovýto kolečko. Tam jeden pan radil připlácnout to něčím kulatým. Tak to zkusím. Ale pozor, je to pokus, jestli se mi to tam přilepí a neodlepí. Jo.
Já jsem to trochu namazala olejem, ale nějak to moc asi neumím. Takže si vyválím prostě kulečko. Já udělám jenom to jedno, abyste to viděli, a to další si udělám potom už bez vás. Má to krásné bublinky, takže to bude určitě výborný. Já už jsem je dělala, takže vím, že jsou fakt dobrý. Ty bublinky úplně praskají jak bublinková folie. Tohle to si musím dát ještě dál. Je hodně tvarný to těsto. Takže si ho takhle pokusím vyválet. No, kruh. No, myslím, že to by mohlo stačit. Tady to mám silnější a ty bublinky, jak pod tím praskají, tak to je normální paráda. Tak a teď si to rozdělím na 6 dílů. A dneska to bude dobře, protože jsem o tom už popřemýšlela. Takže takhle. Sice jsem o tom popřemýšlela, ale takhle a takhle. No. Tak a teď si z toho udělám ty rohlíčky. Takže si je takhle stočím. Trochu zlehka je poválím a dám si je na plech. Takže začínám tady u té strany a na tom plechu je nechám ještě tak 30 minut, 30 minut kynout. Třetí. Pak vám to ukážu na tom plechu. Stejně je mít nebudou, to už prostě vidím. Ale uvidíme potom výsledek. Jsou čtyři, ještě dva. Jeden a poslední. On by to chtělo mít, je tak stejný, no to je to, co se mi moc nedaří, když rozděluju ten kruh. Tak. A na tom plechu to vypadá takhle. Takže teď je nechám 30 minut kynout na plechu a pak budeme pokračovat. Tak loupáky nám krásně nakynuly. Teď je potřu vajíčkem.
posypu mákem. Já udělám ten jeden plech. Ten druhý si zase udělám, abych vás nezdržovala. Ono to pečení někdy na dlouhý lokte. Ale zase na druhou stranu, když má člověk pekárnu, ta to zadělá, vykyne to tam, tak to máme daleko jednodušší, než to bylo v těch dřívějších dobách. Takže to takhle potřu vajíčkem. Ještě ten jeden. A můžu říct, že jsou opravdu výborní. Kdo dělal recept na škvarkový placky a na buchty, tak ví, že nepřeháním. Neřekla bych to, kdyby to tak nebylo. Tak a teď to posypeme mákem. A dám to do troube. Tu jsem si nahřála na 180 stupňů. A péče to bude takových 25-30 minut. Já to nařídím na 25, pak vám ten čas řeknu. Tak. Tak a máme upečíno. Pekla jsem je 15 minut na 180 horkovzduch. Záleží samozřejmě, jak vám peče trouba. No, ten tvar, no. Určitě budete šikovnější. Jinak pečený jsou, vidíte, krásně z obou stran. Jsou měkoučký, nadýchaný. Takže kdo si to bude chtít udělat, určitě neprohloupí, protože ten recept je opravdu ověřený. Tak, já se s vámi rozloučím. Děkuji za to, že jste se na mě dívali. Děkuji za komentáře, za lajky, za odběry. A těším se zase na zítra.